Když já ho dostanu na svoji stranu za bílou čáru, vyhrál jsem. Na tři vítězné jdeme, jo? Zkusíme tady čázat. Dostat na tvoji polovinu, jo? No a ty si nezabral, počkej, pojď, neutíkej mi z toho. Tak můžeme, jo? Takže přetlačuj, hlavně. Vyhrál jsi, 1-1. A teď ti právě vydla tý hry. Tak, jak se to hraje, já to ukážu. Pavoucí, si sednou, nebo... Pojď, se prostě pustit. Cíl je získat míč od ostatních hráčů, ať rukou nebo nohou. Získá míč tak, že už má někdo balku nohy, takže já mu vykopnu. A nebo nohou třeba mu vykopnu z toho čtverce. Rutinu. Jo? Cíl je, vykopnu se pískne, jo? Super, že jste nedočkali, to je paráda. Super, co chcete, musím být pořád na štíře. A samozřejmě, kluci, holky s míčem, musíte zůstat uvnitř toho čtverce. A tady to ne? Tam už ne. Jenom tady, jak končí ta tyčka. Jakmile vylezete ven, tak jste prohráli. Musíte zůstat uvnitř. Rozumíme? Musíme ukázat. A důležité je, aby jsme vedli balon poza, můžeme poza. Jo? Můžeme? Přepravo. Pozor. Start! Pojď, pojď! Pojď, Jirko, pojď. To zastává bum. Pojď. No! Nic! Vidíte? Tam to bum. Tady v a jsem zpátky. Až budeš tady zpátky, tak se stavíš. No? Jsme připraveni? Jirko, je to. Vypra. Pozor. Start! Pojď, šup, co nejrychleji. Šup, šup, šup. Ondro, pojď. Pojď, Ondrové, pověš, Háďo. Nevadí. Pojď, šup. A teď pojď, teď. Předtím ještě uděláme Neymaru. Tak, chápeme, jak to funguje. Já to ještě jednou takhle. Předtím, jo. Pojď. Můžem tím, bez toho to nepůjde. Připra, pozor. Start! Pojď, pojď. Tak, jdem, jdem, borci, jdem. A už nás sebrali, už tady nemáme nic. A teď, šup, nic.
Jdu tam, tam si balón, doběhnu do svého domečku, zašlápnu. Tohle je hrozně důležitý, kusy, aby ten balón to domečku stál. Jakmile ten balón vyjede takhle, tak už se to nepočítá. Vidíš, až moc se zvyklidně. Tak jdeme. Perfekt. Připrav, pojď. Změníme. Jste vzali takhle. Dívej. Se to se dělá. Je to závod honíčka, jo? My se přidáváme s trenérem. Já jsem nachystanej. Tak. Teď si to pustím a utíkám a trenér mě honí. A když se mi povede dostat do toho území, mám bod já. Když mě trenér chytí, než tam doběhnu. My jsme vyhráli. Mám bod. Rozumíme? Jo. Jo. Tak se nachystáme. Pojďme se zvědavej. Pochopili jste říkou? Jo. Pojď, pouze blíž. Je to opravdu na kajkůka, jo? Na 2 metry. Tak, připravíme se a spočítejte si ty body, jo? Tak na chystání, tak můžeme přihrávat a sám si určí, kdy vyběhneš. Sám. Dobře, Honzo. A pojď, Honzo, zaber, Honzo, zaber. Dobře, Honzo. A pojď zpátky. Ano, výborně, utíkej, zase tam. Takhle máš míč, jo, noha vedle. Co? Pojď ještě jednou to zkusit. Rozběhni se. Až to ruská. Dobrý, to je ono. Takhle noha vedle míče, to je důležitý. Až to abstrátně. Tak. Brzo si to pojď, pojď ještě jednou, pojď. Pojď ke mně, pojď ke mně blíž. Až to půjdu mít. Když na ní šlápneš a pak to zvíš, tak to bude krásky. Přiš to ještě? Tak pojď. Tak pojď, tak se rozeběhni. Je to brzo. Tak pojď. Hezky. A hopsuje si do